Jmenuji se David Tomášek, dělám svářeče v Mailerů. V Mailerů pracuji teďka 2 měsíce. Volal jsem sem do Mailerů kvůli práci, že jsem scháněl. O svařování jsem jenom věděl, co to je, co se tam dělá, co to znamená vůbec nebo to. Až teprve teďka tady ve firmě, tak jsem poznal, co to vlastně sváření je, jak to vypadá v realitě vlastně. Tak jsem řekl, že to zkusím a zatím mě to baví a jsem spokojený. Tak první týden v akademii jsme se učili na virtuální realitě. Virtuální realita byla skvělá v tom, že jsem na tom hlavně měl klid, nikdo mi do toho nekecal, mohl jsem se soustředit na to a hlavně jsem se naučil ty základní věci jako správný úhel, rychlost a jakmile jsme se naučili ty základní věci na virtuální realitě, tak jsme šli rovnou do dílen. Obavy jsem měl jenom v tom, že jsem myslel, že mi to nepůjde, ale tím, že jsem si to vyzkoušel, tak vlastně opak je pravdou. Mí kolegové jsou super v tom, že kdykoliv přijdu, že něco nevím nebo nedokážu si poradit, tak přijdou, pomůžou, vysvětlí. A mentor ten mi taky vysvětlil hrozně moc věcí a je to super, práce mě baví. Doporučil bych to lidem, kteří rádi tvoří věci, taky bych to doporučil lidem, kteří jsou manuálně vzruční, mají k tomu nějaké předpoklady. Jestli jsi manuálně vzruční, tak přijď k nám do Slejchce Labrovský svářečák a získáš spoustu nových benefitů a zkušeností.